že ta Jana Hlaváčová na kruhu Rečicí. Tak nějaký dojmy, první. Super. Jo, asfalt. Na píču. Jistý. Bacha lidi. Bacha lidi, je tady ta voda. Zde nějaký ty veslaři. Prostě klasický flat water a to nás light wateraře jako moc nebere, jako koupačka, kolzačka, upačka možná. No akorát křivinka by byl schopen, že jsem zítka já. No to bych se nadřel, teda, než bych to přijel. Jsi párový a tady jdou trenéři. Fanděj, předtím fanděj.